Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já to mám pro vás dneska znovu hnětací hmotu. A je to tahle Play Foam. Někdo z vás možná zná to Silk Clay nebo Foam Clay a tohle tedy Foam Play tentokrát. Tady vypadá, že to jsou takové malé kuličky, jsou tu různé barvy. Vypadá to trošku jako slizovitě nebo jako malé takové ty polystyrenové kuličky, ale mělo by se z toho dát leco sformovat. A barvy tu máme oranžovou, zelenovou, žlutou, pink, takovouhle oranžovou a ještě jednu fialovou a je to pro děti od 3 let. Já myslím, že se s tím užijeme hodně legrace. Je tady napsáno, že to nešpiní, takže se s tím člověk může hrát opravdu kdekoliv a já to tedy teď už rozbalím a je to takové slizovité, ale jsou tam opravdu takovéhle malé kuličky, jako lepí to k sobě, ale ne na ruce. Není to tedy lepidlo a musím říct, že se s tím krásně pracuje. Připomíná to foam clay, ale je to takové vzdušnější a nemělo by to ani snad vysychat. Tady máme tady tuhle neonově žlutou a teď vezmu tuhle růžovou, je to opravdu taková hodně výrazná barva a jsou tam, jak jsem říkala, ty polystyrenové kuličky nebo něco podobného každopádně a je to takový jako sliz s těmihle kuličkami uvnitř a tohle je tedy ta růžová a teď vezmu tuhle zelenou. To musím říct, že je taky hodně zářivá barva, skoro až neonová. Musím říct, že ani nic nezůstává na rukou, dá se to takhle roztahovat. Tady jsou ty malé kuličky a dá se to zase spojit všechno dohromady. A teď ještě k téhle druhé oranžové, ta je trošku světlejší a nejde tedy tak dobře vyndat, ale podařilo se a je taková až trošku do růžová nebo do zlatová spíš, ale teď můžete vidět ten rozdíl, jak ta žlutá září a tahle je taková trošku světlejší. A teď k téhle fialové, to je taková příjemná pastelová barva, tady mi zůstalo pár kuliček, ještě takhle pozbírám a teď už tady k té naší fialové. A se všemi se tedy pracuje stejně, ty barvy jsou různé a musím říct, že se mi líbí všechny ty barvy, jsou, některé jsou spíš pastelové, některé hodně do neonová, ale pracuje se s tím tedy úplně super. Tady tedy ten rozdíl těch dvou, tady máme ještě modrou, vypadá to trošku jako takový muffin nebo cupcake, ale každopádně na jídlo to není, ale já jsem tedy z téhle moty hodně nadšená. A ještě tu máme poslední a tady je trošku hůř vyndat, ale už je venku a to je taky taková oranžová, ale tmavší. No tady je vidět ten rozdíl. A co na to tedy říkáte? Vy by mě zajímalo, já jsem z téhle hmoty docela hodně nadšená, super se s ní pracuje. Vy mi můžete psát do komentářů, možná tohle má někdo z vás už doma, já se na ty komentáře budu těšit. Pro více videí navštivte můj kanál, tam můžete odebírat další videa zdarma a já se těším zase na příště u jednoho z dalších videí u Hraj si se mnou, hračky pro děti.